Krásný den vám přeji, vítám vás u mého dalšího videa. Tyjo, mám toho dneska docela dost. Je ráno, já nevím ani, 9:30. Já vyjíždím za chviličku, za pár minutek do Prahy. Jdu na barvení vlasů, laminaci vlasů. Jdu úplně poprvé na tu laminaci, takže jsem zvědavá, jak to bude vypadat. Mají být ty vlasy lesklejší a tak, takže jsem opravdu zvědavá. Potom jdu na laminaci obočí, takže takový beauty day. Potom mě tam nalíčí a potom odjíždím zase směr centrum a to mám takové natáčení, o kterém ještě nemůžu mluvit, ale snad se to brzy dozvíte, uvidíte, takže toho mám docela poměrně dost dneska a mám to asi až do 9 do večera, takže jsem zvědavá. Jdeme a já teda jdu a samozřejmě vám něco ukážu z toho barvení a tak. Tak já jsem se teďkon zastavila pro smutíčko a tamhle už můžete vidět salon. Mají teďkon vlastně druhý v Praze a už se strašně moc těším, až budu mít hotový vlas. Je to vlastně hnedka vedle Harfy, takže je to opravdu blízko a máte tady jak nechty, tak i vlastně kadeřnické procedury a dneska vám ukážu laminaci vlasů a tak. Barvená a mám dokonce i už laminaci obočí a jsem strašně moc spokojená. Mám to trošku víc ostříhaný, ale to mi vůbec nevadí, každopádně takhle výsledek a jdeme se namalovat. Já jsem se vám včera už neozvala, protože jsem přijela strašně moc pozdě, přijela jsem asi kolem 12.01 hodiny. Chtěla jsem vám teda říct, že včerejší večer se teda povedl, jsem strašně moc ráda, že jsem se té akce mohla zúčastnit a jsem strašně moc zvědavá na výsledek. Každopádně teď bych vám ráda chtěla ukázat takový vánoční tip, protože se mě právě často ptáte, co byste si chtěli pořídit, nebo právě pro mámu, pro ségru a takhle. A jestli bych vám třeba neřekla nějaký tip. Takže bych vám teď tak nějak ukázala a musím vám říct, že budou to voňavky a jsou opravdu úžasní a tu jednu právě mám pořád v kabelce, protože je to miniatura a vejde se úplně do každé kabelky a já ji mám fakt jakože všude. No a takhle už vypadají ty voňavky a já mám právě pro vás tip, jak vonět luxusně, aniž byste utratili spoustu peněz. A jak se můžete teda všimnout, tady to je moje nejoblíbenější, používám ji opravdu často, mám ji pořád v kabelce, vejde se úplně všude, tady ty mám tak nějak ještě doma, a ty jsem si stříkla na sebe jenom párkrát, protože si šetřím. A tyto parfémy jsou inspirované značkovými parfémy a musím vám říct, že nejenže voní krásně, ale taky právě dlouho vydrží. A já jsem si vonila právě tady tou voňavkou Sweater a pořád mi po něm voní. Jako fakt. Pořád. Každopádně, Paris Perfume je polská značka, která vyrábí právě parfémy inspirované známých značek. Vytváří se na základě vlastně stejných složek jako originální, takže opravdu voní jako stejně, musím říct.
No a já vám takhle ještě ukážu, abyste vůbec věděli, jaké voňavky jsem se já objednala, abyste se třeba například i mohli vyinspirovat a zkusit si právě i tu, kterou mám ráda, tak abych vám tak nějak jakoby ukázala. Tady ta je Armani síčko. Já si myslím, že tady ta vůně je dost oblíbená u žen a kdo ji nezná. Já si myslím, že opravdu ji znají úplně všichni. A ten, kdo ji nevyzkoušel, tak ji zkuste, protože voní nádherně, je taková jemňoučká a opravdu super. Pak tu máme tuto. Ještě vám takhle ukážu vlastně, toto je obal, ve které vám to přijde. A tohleto je voňavka inspirovaná Coco Chanel. Taky úžasná vůně, nádhera, opravdu. Já nevím ani kolik stojí normálně, ale opravdu stojí strašně moc a tady to se vám vyplatí jako si pořídit, protože to voní úplně jako stejně. Pak tu máte Carolina Herrera Good Girl. Taky to samý úplně jako Coco Chanel nebo vůbec jakoby všechny tady ty vůně, které jsem si tady vybrala. Musím říct, že jsem opravdu spokojená s výběrem. Pak tu máme tuto, jak můžete vidět, tak je tmavší a právě je to Tom Ford Velvet Orchid. Je to jedna z mých nejoblíbenějších voňavek. Marek ji teda úplně nemusí, ale já vám musím říct, že tady to se hodí strašně moc, když jdete večer někam. Jako já si ji vždycky beru, když jdeme třeba, dejme tomu, do klubu nebo tak, protože je to výraznější vůně, ale já mám právě tady ty výraznější vůně ráda. Mám ráda i arabské vůně a to mi strašně voní, opravdu strašně moc. Takže pokud máte rádi arabské vůně, tak vám doporučuji určitě tady tu. No a tady ta už, ta miniaturka, o které jsem mluvila, tak to je vlastně Yves Saint Laurent Libra. To je taky hodně známá vůně a voní nádherně, jak můžete vidět. Už jsem to tady několikrát ukazovala. Používám ji pořád, opravdu pořád. No a já pro vás mám skvělou zprávu. Jelikož se blíží Vánoce, tak pro vás mám 20% slevu s kódem Barbora20. Ten kód funguje pro Českou republiku i pro Slovenskou republiku. Takže pokud jste ze Slovenska, tak si ji můžete objednat i vlastně z mého kódu. Dnešek je to už všechno, snad se vám tady to video líbilo, bylo teda úplně jako celé o beauty. Já teď úplně momentálně nevím, jestli do konce roku ještě něco takového bude, protože na barvení vlasů nebo laminaci a takhle, tak teď nepůjdu, protože už vlastně před Vánoci všechno mám, takže až po novém roce. No a já se s vámi teda rozloučím a dejte mi vědět, jak se vám video líbilo. Budu samozřejmě moc ráda za odběr a tak, takže mějte se krásně a ahoj.